Tak zdravím lidi u Counter-Strike 1.6, jsem tu já Experto, se mnou je tady Jau, Kalis a Samo. Tak. A Kalis mi dal zrovna hlavu. Tak dneska jde. Jo, zabil jsem dva. Jak dlouho budem nahrávat? Sakra, co to je? Mě se nějak... Co? Já vás vůbec neslyším přes ty zvuky. Jako to bylo v tom poslední věci. Jo, počkej. Ach jo, Kalis. Úplně teď jim naspadnu. Co to je? Ach jo, normálně já mám asi netový lagy, takže... Nebo já nevím. Proto chtěl netový lagy. Ale fakt jej, než mě se to otočí, tak počkat, já to ukončím a za chvilku budem tady, tak zatím... Tak jsme opět tady. A jdeme zabíjet. A doufám, že už to takový... A zase, co to je? Fakt, ty jsem měl další lag. Kalis, jsem si stišil zvuk, protože to jde strašně. To jde strašně moc na... Hej Kalis, a zase ty, hej, normálně já tě zabiju. Tam kempil. Já jsem nekempil. On tam klečí, tyjo. Tak co to bylo? To nebyl já. Já jsem si ještě dělal to zabil. Oh. Zase mě zabije jiný, vy jste. Ol. Ach tam. Pa. Tohle je. Já nesnáším, když jsi získal novou zbraň, akorát tam jde aspoň tak 20 lidí. No teď, ale já jsem šel jedinej. Mě zabil, jo. Ale teď já už teď už nahráváme. Okay. Od té doby, co řekl, nevím. Jo, to, od té doby, co řekl, tak jsme zpátky. Ještě. Ještě je přes stěny. Hlavě číslo Švanda. Švanda šprýma žvás. Co to je za lagira? Lol. Lol. Jak jsem tam vyběh. Jo. Mám 17 k 18. Ale tak to už... Zase jsem tě dal Kalis, lol. Ale moje tam noší 4, ne? Hej, a to je co, už jenom mi někdo vystýluje. Sejdi to, to nikdo. Ouu, ne, jsem nikoho sejmul. LOL. No tam někdo nahoře. LOL, no jo, hej, a ty dostal hlavu, ale nevím, jak se tam dostal. Vám. The time to choose. Overtime. Blue skill. Overtime. Hej, a ten je co zase, tady ten. LOL. Ten Pity Fox mi se mi zdá trošku podezřelej. Zase má tě lag. Jo, mně se zase ten F-ko Teo pro. No to je za šudu. Bude nevím, že se jde. Lol. To jsem nechtěl. To já nikdy nechci umřít. Ty vole, mě se zrovna měnila zbraň. My taky, ale to se předtím nablokl. Hej chlapče, já mám jednu dobrou mapu a je to jungle mapa. Žádný mody, maximální gun game. Já budu tady na tom serveru, já už nikam nejdu.
Kam si chcete dát jako jumpáku? Ne, prostě budem tady na tom, jenom nejdu. Gun game, nebo klasiku. Ne, opa, tak jo. Ty vole, kolik jsem ti nechal? Tak teď mě uvidíte failovat ze scoutovkou. Ty máš scouta? Jo. Au. Hele, tak ten je co ale? Tak ten je jako, to je idiot. Tamhle asi bude hoši. Hej, ten jako vezme a dá mi hlavu. Hej, co to je, normálně? Hej, a co to je? Hej, fakt, tyhle, tady to už není možný, ale. LOL! What the hell? Oh my god, mě i trefil svoji, hej. Naučí ty ne. Kap. Nebo dát to kap, to byl. Lo, oh. Zapomněl, ne, dobře, to není to nebo. Kap, to byl. Hej, bacha, už někdo. Tady jsi. Tady můžu dát svoje vlastní. Taky jsem se všiml. Jsem mi trefit. Lol. Hej, hej, tady už má někdo knife, hej. Brzo se všiml. Ty vole. Dobře, vyhrál od nás, dobře. Tak jo, to bude jiná mapa, lidi. Takže možná už budou i větší faily. Já si před... Asi normálně dám. Já radši mapu, lebo mi tam hodinu radši dávám. Asi dám bezdrátovou, když to má horší důsledky, tak... Nekam už to. Mrtá. Dám se někam, jo? Tak to dám náhodně. Nevím, co mapu. Tak pojíme. Ou. Pěkná mapa. To je nějakou klasiku, nebo něco takové. Co to? Dobrý. Dobrý. Aha. Jsem hodně nenačítala. Hej, tady to jsem hrál v tom. Paintball. Já to vlastně, no, jsem to jsem hrál jako paintball. Já tady zakempený v krabici. Jsi co? XP? Terorista. Tak, okej. Okay. Jsem si náhodou. Vžum, mi se bavilo tohle. Vžum. Oh, on mi mám zabil. On asi neví, že mám 3 životy. Lol, to je cože? Auk. Je, proti nám je někdo ze Švédska. Oh! Počkej, co jsem já? Já jsem policajt. Lol, vole, já jsem policajt. Ne, jej. Proč jsem viděl před chvilkou na zemi válet se zbraně? Protože je to tam, kde vidět. No a teď mi ho někdo vystýluje. Tak já nabijím. Ach jo, taky nabijím. Oh, no a konečně. Oh, nabijím, jo, nabijím, jak to si. No nabíjel jsem. Není to nevím. Taky mi nabijím. Prvo zajít, jo. Hej, častě. Kalis. Na jednu rádu já dělám asi 20 HPek. Ani ne. Dobrý. Tak to ne. Hej, čo, Kalis? Ale jak Perta zvíl na nahoře? A ten 50 Fox, co to je, ty vole? Tak jde na to. No a jsem zas, ty vole. Jde nám životem, a? Ty kokosní díky. A ty čím vkus ukazuje na boku. Hej, a ten 50 Fox má, hej. LOL! Headshot, jo. Oh, headshot, jo. Pojď, teď mi headshot.
Tam bol. Kalis, kde jsi? Já jsem tady mrtvý. Taký Skype mi zadbil, skype. Nějakou brokolnici. Wow. Wow. Ale to je jako dolarou. Jak? To je dneska jako... Všechno tak divně. Jezi. No a zabije mě tady ten uchyl. Tak a ceně. A ceně. A mám jenom 5 kg a tady ty cheateři už mají 150. LOL. Kukus, no díky. Uhetky, cože. Hej, já jsem star legendary. A? Aha. Ty vole, já spadnu k vám na spawn. To byl ty, kdo mě zabil? Já bude to, co zde děje, tady jenom. Tady to je moc rychlý zabíjení. Cože? Já jsem to schovaný, tyhle zároveň mám. Vybere. Tak proč je to si děje, co se děje? Že? Kalis headshot. Aby to, to je nějaký vzgrat, jo? Head! Hej Kalis, ale! A to ne. No, nějaký... Já nevím, kdo je náš, ty jo. Tam prostě vidím jenom černý postavy. Jako oni nejsou, ale... Teď, no, to ne, co to bylo. Vytrmá mě se nějak kouše. No mě taky. Vidíš cílem. No teď právě, to já myslím. Pojď. Ali. No. Jako jsem se vám zabil. Jo, jako jsem se zabil? Ne? Jo? Nevím. Kde jsi? No, já si tyhle přihazuju, mě zabije 50 Fox. Hej, Au? Hej, Kalis, já jsem tě trefil, ty hajzle. Hej, a kolik vás tam je zakempenejch? Další kill. Hej, já mám zemlenýho pavuka. Ne, na tady hodně. Tam že jako mě zabil někdo. No já. Takže vím tak kam jít. Takže... Ne, takže už vím kam jít, boom, a je zase mrtvý. Tam to je až ty ve, tam. Tady některý mi to Kalis, Kalis, to jsem já, to jsem já. Ouu, před krabici, hejte. Kalis, do prdele, kam jsi zase šel? A to tady. A nikam nechodím. A zůstaň na spawnu. Kofac. To tady na těch schodech. Hej Kalis, jsem letěvou. No to je fakt skvělý. No to je super. Star legend je mrtvej. Tohož i Daemon, ty. Ten ti popisuje, co máš za zbraň. Jak je to skvělý. Hej. Takže to kousání. Hej, ne, tak já, hej, takže to já jedinej nemám to kousání, OK. Takže to jsem docela rád. Hej, ale tak ten má mod, hej, ten 50 Fox, ať vypíná, hej. Oh, loží, nože mi do. On má nože, on má nože. Cože? Eaglem? Vyměme, já ho nemůžem zabít. LOL. Tyjo, to je takový spawn killy. Tyjo, spawn killy, kater ty. Tyjo. No, takový killy, hej. Hele, tak to byl krutý, hej. Jenom jak bysme tam všichni byli, jak tam jenom zabijeme. Ale to sorry. Ne, to hej, vyzkoušejte střej do sebe, hej. No, že já nechci mít zbraň vaší. Dal jsem tu první, já vždycky dám tu první, když nevím, co to je za mapu. Oh. What the? Zaletí na hůře. Au. Úplně vidím, jak je to vyrovnaný hoši. Hej Kali, jsi tě zase zabil, ty vole. No ty kokoze, já jsem zjavě mrdík. Nice. LOL! Vydal je vzduchu!
už to koupil, co to bylo, ale nevím. Au. Dali jste domů. Oh. Hej, teď já se musím otáčet, protože nechci, aby mě zabil ten, který má knife. Kalis, já jsem vždy v rohu. A co mi to není, no já hru normálně, víš? Nehraju Demon Soul. No. Ty vada, se zraní, mám, zraní. Proto se být, ale. Něco tak já jako mě měla zbraň. Je to kousání jaký divný. Já je to divný, to kousání. Nemůžu mířit vůbec. Jak to vykonáš? Oho! Je ten tak určitě nějaký divný. Mně zase přijde divný ten. 50 Fox. Divný. Lol. Ty na jednu ráno jsem dole. Tak rád dvě aspoň. No, ale nezbrám. Taky on kapit, faši. Já no, jsme to si. Hejzle. Oh my god, ten tým CZ, to je zase nějaká lanka. No tak jdem zase, další mapa. Ojej. Aha, hned tak. Já jsem tam zmenil kabel. Já dám zase náhodně. Pět. Pustá mapa. Jo, tady to je krutá mapa. Experta štěstí. Co teďko? Experta štěstí. Co to? Co teďko? Stánko chcem. Mám nož. Pojď, pojď terorista. Pojď, saj, saj, saj. Teď žádám ho po, vybuchovat nebude dneska. Co, saj. Což, ještě na mě. A to je můj. Hej, ten 50 Fox je fakt cheater, hej. To jo, já jsem s ním, s lamkou. Tak mi stačí. Jo, 50 Fox, to ten mi zabíjel hnedka začátku, když. Vidíme s pistolem. Já jsem tylko malo peněze, jsem koupil ani pistolku. No ty kokos. Já ho nezabít, já mám. A pomyš máme... To je fail. Fail, světa. Hej, vrmi, abyš na toho naspavnil. To bude zjel. Tam dobré? Prděl, já na vrdra. Ale, bum. Kalis, neblokuj, omg. No, ty mi bukuješ, vyžíráš. Já vyžírám. Ne, ty. Au, au, au. Co to děje, co to děje? What the hell? Oh, tam jde. Au, jo? Hej, I don't know how I'm getting back. Ty kokos. Je, ahoj. Hej, to jsou tolik lidí. No, konečně. Kill. No super. To prčit. Experto s díky. No sorry, ježiš po druhý. Nice skill. Už mám druhou zbraň. Já už mám třetí nebo čtvrtou, já nevím. To jsou samý idioti. To nejde. Ty vole, fuj, já jsem celý Vietnamce. No tak to rozmám nás pomalu. Krása. Lol. Hej, ale co to je, hej? No naozaj, to jsou cheatery sami. No, ten 50 Fox je fakt cheater, i když hraju s ním, to je jedno. Ale prostě je to cheater. Nahoru. Sakra, to se spadlo. No má VHčko. No ne VHčko, aj má malo. On má ABčko, VHčko, prostě... Multi-cheat. Nice. LOL! Wow. No, man. No. A ten háj, ty blíž. Ty, co nás ten jmenuje? Díky, expertos. Nemáš záč. Ty vado.
nějaký. Ten má je najdu jiný server, protože tady ten už je fakt jako. On má je, už je to štve, jak se to furt laguje. No tak už tím přeháňají. Hej, odpojuju se a jdu najít server, takže za chvilku lidi jsme zpět, čau čau. Zatím. Takže jsme opět tady, zpátky lidi. Ano. Můžete vidět, na jaký server se budu připojovat. Takže 217.112.171.103.2.27.019. OK. O, jak se volá server? GameSphere. Jo, GameSphere. Tak jo, a připojím se už. Oko. Už mám CDčko, brý. Tak to dám náhodně, takže teroristi. OK. Dám náhodně, co si chtěl ty teroristy. O, cože, tady už je i rychlopalka, lol, sranda. To bude sranda. To je činný, máš, když jsi expertov. Jsem já vlastně. Já jsem, jo, já jsem proti teroristům. Expertov, a ty s tím? U teroristů jsem. Ne. Se pohybuji tak pomalu, já vidím. No, já jsem dílá. No ty vole, výjdu a hned. Hej, co to je, já se narodil, on mě hned zabije, loupák. Hej, já to, hej, Kali, zabiješ někam. Je to baví, jak to bylo. Tak ale, tak já jsem ti dal taky hlavu, no. Aha, to bylo rychle. To ano, to bylo rychle, takže bude další mapa, já se rychle napiju. Ale se tady dostanou pan. Jaké mi jdeš, kým ukališ? Já dělám random. Já taky no. Takže 5 a 1, takže jsem u CT. What needed? Ha, asi tak, what needed? Jsem CTčko. Hej, hoši, jste na naše spavnu. Teď já vím. Au, au, au. Ty jsi ha, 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 3-0 mám. Připil se nováček expertos. Připil se nováček expertos. No. Tak to už jsem dlouho neslyšel. Tak to jsem byl asi před 5 lety nováček. To spíš to neviděl. Mhm. Úplně překvapit jsem viděl. Jo, fakt, nekecáš. Jsem s Kalison. To je super. Taky překvapit zhledu. Hej, a tak co to bylo, hej? Blízko z klobuka, hej, ten má je on vyšáhne mi dal hlavu. Hej, mě budeme načit. Mě založíme na lovku. Lol. Run. Fuha, on to má hezky. Run, run, run! Co? To. Prosím, nějaká glohu. O, ty vole, zde vidíš, jo, tam to. Díky moc. Hej, ale to misko z klobuka se mi zdá, že já nevím co, ale... To je fakt neuvěřitelně střílet se stěnu. Hej, ty vole, ta vaše zeď, jak je úplně ostřílená. Hej, ten mojl nevím co dělá. Ty? Nevím co dělá, ale už je nervuje. Lol. To mám co přijde na svou nožičku. A ten gen tečka hemoj. Hele, tak vy tam jenom kempíte, ty vole. Jsme na spavnu ne, tyjo. Lol. Měl jsem štěstí, jak proto si. Vlastně mě není barv. Jo, já mám 2 HPčka. Hele, čau, jak to tam. Já jsem měl trošku víc DP. Jsi říkal, že jsem se s tím. Hej, ale tak ten mojo má cheaty, hej. Ten jenom vyšel, jednou mu dal hlavu a hned druhý a hned mě dal hlavu. Hej, ale tak co to je, hej,
To jsem byl já. Super znova. He, ale ten má cheaty, ten mojl. A já mám zvezdu. No, to je kempí někdo si. No, jo, expertis, že jo. Kdo jiný. Tady by kempil. A jak se tam dělá nahoře? To je co confine mapa. Jak se děláš lidi nahoře? Vyskáš lidi nahoru. Lol. No, já jsem myslel, že je tady skytox. Hej, ale tak vidno má, tady jenom má ty idioti blokujou, hej. Bum, bum. To není možné, vedem střílet se stěn. LOL. MG. Taky s pistolkou. Hej, ale tak co to bylo, hej, dá mi hned na jednu ránu. Do jo. Toho, slávě. Tady ty idioti svého slávě do toho, ty. No, oni jsou vlastně faroučky. Jaký kdo si paroduje Skytoxe, to se mi zabil. Paroduje na Skytoxe. Hej, ale co je tady ten hej, to je fakt cheater ten mojl. Už chytám nervy na takovýho dementa. No a zabil mě Kali ze zádu. To jsem si dal tři za sebou. No, hej, ten můj je fakt cheater, hej. No má je přes zeď. Tak a, ten moja mi to vyšíde, no. No, co to je, hej, on má snad nekonečného hápek, ne, ty vole. Oh. Hej, on mi má dal na jednu ránu, i když se jenom otočil. To šel po mě. Koje mám hustý zbraň? A já mám... A tady mě nějaký dement blokuje. Já mám trapní dvouhenský. Koje jsou spolu. Okay. Ty kopule, pro koupu tu. No. Ups. Au. Ah! Tam ty lidi mi blokujou, jo. A nikdo tam nebyl, no. Dobrý, prej. Díky expertos. Je tam prej blokuju, a nikdo tam u tebe nebyl. Byl tam. On byl tam odběhl. Ty moje ale fakt cítá. No, ten mol. Já ho nezrovna mrtvej. A ten mojl je fakt cheater, hej, zabanovat ho. Je to šlo nějak. Tak mu dám permaban. A to já jsem taky umil. No. Hej, a zase ze zádu fakt to je ten gen Hemmermond. No a on všechno stýluje, fakt že... Ty vole. Mám to vybral. Tady nám ty kokos, hej, to jsou lamky, všechny mi vystýlujte, no. Okay. A ten mojl vyjde a dá mi hned. Mám, pojď chlape. Díky expertu. A tady to bylo co? To nevím, to bylo asi counter-strike. Pošku, tam vlastně šel nepřátel. No, Kali, jsem MG. A tady je můj, ale to není cíl. Oh, oh, oh. Tam to si měl kus iluješ. To není to. To Oh, to zajímá. Headshot. Pass up. A jestli to nás rekonzuju kresbičku? Dobrý. Hej, no má přes zeď, co to je, hej? Ty zabil? Ne, ale mě rasí někdo přes zeď. Aha, tak to zbyl ty. To já. No, tam musím být. Body shot. Hej, ale ten mojo je fakt cheater, ty vole. Jdem pryč, hej, protože s takovým cheaterem nechci fakt hrát, hej. Holy shit.
Loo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 o
Asi já, pokud si jenom se spavnu. Ne, ale on jenom má je trefil přes zeď. Takhle. S tím AVPčkem. A začíná jsem to dělat. A tady ty mě dá na brokádu s jednou ránou. Když jsem měl 71 HP, to prostě nemůže dát, lidi, kdyby mě trefil do hlavy. Nice, aspoň jeden. Kokos Alex, proto z týku, to je skrdělo. Nečudujem se. Každý jo, ne? To je někdo na nás vytavený už. Jenom toho cheatera ne, Mojla. To je cheater, no. Hej, čo? No to je super. Uni, uni, uni. No díky. Ah! Hej, co to bylo přeze mě dá, hej! Ale tak to už vám chytám na takovýho dementa nervy, hej. Co nemám zbraně? Hej, on prostě, já jsem vyskočil na tebe a najednou mě to, on mi dá headshot s tou rychlopalkou. Podívej, jak to se dá vyskočit. Vol. No, a zase Mojo, co to je za kokota, ty vole? Nahráme? Už to je prostě. Jo. Hej, ale fakt, já už chytám nervy na to kvílo. Já jsem ho brokajil. Nice. Hej, tady někdo chrápe. Tak je to slyšel. Musíš jako počkat. Headshot. Jak tady Kali si pro mě skočil, jakoby. Ach jo, už se to začíná kousat a už a už mám fakt i nervy, jako prostě. Ne, já hej, co to je já normální lagy? Já to vypnu a tak jo, tak asi to ukončíme, asi fakt nemám místo. O, granátu jsme. Takže lidi, tady to, až skončí ta mapa. Ne! To je, a zabije mě Cloud ze zádu, hm. To tady nestejo. Teď to normálně hitil přes leď. Lol, já přímo lezu do toho drenát. Když já si tě ocením, jestli můžu tady. Tady, čo? Ty jo, jaký idiot tady. Myslím, že to je nějaký přiteplnej, přiteplnej, přiteplnej. Tam dělají ty policajti. Oh my god, it's wasabi. Kokos. Tak granát. Teď na Mojla musí dávat bacha, protože on má knife a je to ještě cheater k tomu. A to se mi víme, že chceš vyhrát s kým ty. Zajistě je dál přeze. Já myslím, že ty jsi cheater. Granát! Ty brokovnice, co tady ty kokos. Brokovnice na to nebude. Oh. Ten mi nemá někdy druhý, to je přezeď. Oh, on mi vzal přezeď. Ne, to já jsem tě zabil a byl jsem za tebou. Ale někdo mi dal na 5% mi dal přezeď. Aha, hej, a tady ten co? Ty. Vyběhnu, ale mi dá tou skou. Jak tě nožem, ty jo, jsi to dal. O. Jo, dobře, Genhemond vyhrál. Ne, ten váš cheater Moil. Tak jo, hele, tak tady to asi ukončíme, že jo. Tak jo, tak to ukončíme, takže... Uhnu z okna, když to vrtuji.
Počkej, tak tady to je dobrá mapa, tak to ještě klidně necháme. Pošli. Teď na ní hrajem, to je pláž. A že se ten server skončil. Byl voda, pitím vodu. Pustý. To nikdo tyhle... Nebo to už ukončíme, tady to je pěkná mapa, ale tak. Tak ať nic. Ups. Jo, ten oheň pálí. A, chceš, že ti pálí noho? Ne, ten oheň pálí. Chceš taky do zadku? Jo. Jasně, vidírky. Vlastně. A ty kameny jsou dobré. No jo, tak tady to je dobrá mapa. Nice. Čiž mám dva killy? Ty jsi malý bazuku, tak urobím hned vampy. Ty kempím nahoře. Já taky. A tě taky jo? Jo, teď tě zabili. No jo, já jsem byl vedle tebe, lol. Jdeme tak přes z bazuku. No a Claude mi ho vyžere. Co děje? Hej, počkejte. Ty jeden fajtla. A tady to bylo co? Ne. No super. To strajka, Hej, a co to je, hej? Sakra, dva v jedna. O, aspoň jedno. A co to je, hej? To jsem byl já. Ale ne, jako já vytáhnu krajf a ty vole nemůže kuchnout, hej. Klikám na to jak dement. Holy shit, holy shit. Ale já jsem zvazoval, hej, já ne. Hej, a co to je ten Usáma zase? Jenom běží. Hej, ne, tady to už fakt ukončím, mám dneska nervy. To. Takže až to... Jo, ukonči to, já nechci tady rozhlepnout těm blbým čtyrům. No já taky, já taky budu nadál hned, jak to ukončím. Nestřík po mně. Takže tady to ukončíme, takže... Odbírejte, lajkujte. Komentujte a... No... A ne, to je jo? Tady je Kalis, takže to nesmíte dislikovat, jo? Když je tady Kalis, tak nesmíte dislikovat, slyšeli jste. Jo. Tak a ještě... No už mám konečně lepší zbraň. Takže už mám konečně lepší zbraň a takže ještě můžete navštívte náš Facebook. Na www.facebook.com/gamesclair.cz. Nějaký partner tým má složený. A nebo navštivte, já nevím co ještě, no to jedno, takže prostě my se s váma loučíme, čau! Zase mi ho někdo vystýloval!